Já nevím, jestli mám nějakou speciální motivaci, jako jinou motivaci k běhu, než ke všemu, co dělám, ale já jsem strašně ráda venku. Čím jsem starší, tak tím jsem radši venku. A všechny ty sporty, které se pro mě dají provozovat v symbioze s přírodou, jsou prostě nádherné. A motivuje mě právě to, že chci být toho součástí, a jestli je to ve 4000 metrech nad mořem, anebo tady v prostoru Berských lesů, je vlastně úplně jedno. Potom mám taky radost, že člověk má v 50 slušnou fyzičku a pořád tu stejnou radost z pohybu, jakou jsem měla, když mi bylo 7. Připravit. Start! Hodně štěstí, užijte si to, ať se vám daří. Se těším, že něco hezkého uvidím, ale v životě jsem jako si neměřila, jestli jsem běžela 11, 9 nebo 16 kilometrů, tak nevím, jestli to uběhnu. No teď jsem se nezadechala, 100 metrů před cílem si to fakt neskazit. Pane, že si to užila, ještě pro radost. Byl to senzační závod, jsem úplně nadšená, protože já když chodím po horách většinou se ski alpama a s batohem na zádech a snažím se dostat se hodně vysoko, tak chodím tak, abych si nezadejchala, nebo tak jako na hraně svých možností, protože vím, že půjdu dlouho, 8-10 hodin, tak jsem si říkala, tady sice tak dlouho nepůjdu, ale poběžím tak, aby to bylo tak akorát, abych si to užila, abych z toho měla radost, a měla jsem obrovskou radost, viděla jsem nádhernou přírodu. Srnec mi skákal přes cestu, viděla jsem veverky, ptáky, spoustu báječných lidí, a taky, protože jsem sebezábavný typ, tak v jednu chvíli, protože jsme v prostoru Brdy, bývalém vojenském prostoru, tak jsme se dostali na takovou nádhernou plošinu, což nepochybně byla kdysi tankánská střelnice. Tak jsem si představila, jak běžím a najednou, jak tam vyjíždějí ty tanky a perou to do mě, a tam mezi tím kličkuju. No, takže člověk má jako spoustu zábav. Což je jasné, že já neběhám na vítězství, ale na radost. A myslím si, že to se mi na běhy lesy povedlo a určitě to nebyl poslední závod. A ještě jedna věc k tomu všemu. Já si myslím, že když se člověk pouští do nějakých věcí a už se dostává do nějaké výkonnosti, tak na to musí mít psychicky, fyzicky, ale i technicky. A ta technická stránka věci prostě obsahuje dobrý boty, dobrý lyže, kvalitní kolo a nějakou už znalost těch věcí. Není to podmínka samozřejmě, může vás předběhnout borec prostě v keckách od Vietnamců, ale já strašně stojím o to ten sport dělat dlouho. I do doby, až mi bude 80-90, a vím, že když mám dobrý boty a odpružený kolo, tak to asi v těch 90 ještě dát.